Ahoj děti. Strana nadepsaná Q2TVX2 je zakončena čtvrtým cvičením. Prosím, po samostatném přečtení zadání toto cvičení samostatně vyřešte. Takže abyste to mohli udělat, přerušte video a až cvičení vyřešíte, vraťte se a můžeme to zkusit ještě společně. Dejte se do práce. Zvládli jste. Nejdříve jste četli toto dlouhé zadání. Přečti slova a zkus vysvětlit jejich význam. Takže tady v rámečcích jsou slova, která se obtížněji čtou. Tak je tady nápověda, která je v hranatých závorkách. Kdo se učíte anglicky, tak to znáte. Tam se slova jinak píší a jinak čtou. A ta výslovnost je vždy v hranaté závorce. Takže první slovo přečteme jako centrum, Druhé, bowling. Toto slovo přečteme skvoš. A poslední, textil. Takže to máme přečteno a nyní zkusíme vysvětlit jejich význam. Tak vy už jste se o tom bavili. Akvacentrum. to znáte, ano. Jsou tam bazény, různé vodní hrádky, skluzavky, ano, tak to víte, co to je. Bowling, to také kývete hlavou, tam se takovou velkou koulí trefují. Trefuje do kuželek, dobře. Skvoš, tak taky víte, to vypadá jako tenis, ale hraje se to v místnosti a pinká se o zeď. Mhm. Dobře, a textil? To no, jsou vlastně všechny látky. Výborně, takže jste zvládli i toto cvičení. Opět velká gratulace.